Přeji vám krásné léto, krásné prázdniny a hlavně dobré cesty, protože o prázdninách se hodně cestuje. A chlapi, dávejte pozor na motorkách, prosím vás. Mimochodem, když se řekne prázdniny, tak mnoho lidí má pocit, že o prázdninách poslanci nepracují. To vůbec není pravda. My už teď připravujeme mimořádnou schůzi a zasedání výborů v září. Pracujeme v regionech. Mě třeba najdete každé pondělí ve Slaném a dělám taky to, co už dělám více než 12 let. Oddávám. A teď v létě to je takové milé, ale náročné o víkendech, protože my objíždíme obce s naší správní působností, které spadají pod Královské město Slaný, takže je to náročné i pro dámy z matriky. Takže já bych tímto chtěl poděkovat za obětavost paní šéfové Burešové a dámám matrikářkám paní Hořejší a paní Noskové za obětavou spolupráci. A vám všem přeju krásné léto.